Dobrý den, dámy a pánové, vážení spoluobčané. Dovolte mi poděkovat téměř 200 000 lidí, kteří nám dali hlas, a poděkovat především 360 velmi odvážným lidem, kteří byli na našich kandidátkách. Ukázalo se, že to nestačilo, to naše úsilí. Přesto jsem přesvědčená o tom, že pravicová vláda s lidskou tváří, kterou z největší pravděpodobností povede Andrej Babiš, protože žádná jiná levicová síla v Poslanecké sněmovně nezůstala, tak nebude schopna vyřešit problémy, které občany České republiky trápí. Dovolte mi, abych poděkovala především svým spolukandidátům a vedení hnutí Stačilo, které do toho šlo, přestože to bylo hnutí nové a přesto, že jsme si museli projít brutálními útoky, které vůči nám byly celého 3/4 roku vedeny. My nekončíme, jdeme dál a přejeme si, aby levicová témata a levicové problémy, které lidi trápí, tak našli ve všech dalších volbách své zastoupení na všech úrovních, ať to bude komunální, krajská nebo třeba ta parlamentní. Jak to hodnotíte vy? Já to hodnotím tak, že ten výsledek je pod očekáváním, který jsme měli, ale ta práce zůstává a zůstáváme s tím, že chceme tady změnu v České republice a budeme za mě dál spolupracovat. Takže ČSNS by měla zůstat nebo zůstává partnerem v rámci hnutí Stačilo? My zůstáváme ve spolupráci s hnutím Stačilo. Vy si nějak vysvětlujete ty důvody, proč jste nedosáhli 5% a nedostali jste se do Poslanecké sněmovny? Tak na nás byl za prvé mediální lynč, za druhé v podstatě jsou to prohlášení, že jsme nepřiznanou koalicí, nás také velmi poškodilo, to vlastně bylo až týden před volbami, to skončilo. A to je samozřejmě věc, která nás poškodila a je za mě osobně je špatně, že soudy se zapojily do této kampaně. Ale ve finále vlastně soudy uznali, že nejste skrytá koalice, takže vám dali... To sice ve finále ano, ale několik krajských soudů nás v odůvodnění označilo za skrytou koalici, tedy to je terminus technicus, který vymysleli naši protivníci, argumentoval tím soud a patrně část voličů znejistil a volili někoho jiného. Není to třeba to, že jste mohli řadu lidí odradit třeba tím, že někteří vaši kandidáti vystupovali za vystoupení z Evropské unie a někteří měli poměrně extrémní pozice? Jako Úplně nevím, kteří kandidáti vystupovali za vystoupení z Evropské unie. Já jsem to 100% nebyl, my jsme pouze chtěli dát třeba pan možnost lidem rozhodnout si v referendu o setrvání v EU a NATO. Co se týče mě jako komunisty, tak já jsem samozřejmě mluvil o vystoupení ze Severoatlantické aliance, na kterém trvám a jsem přesvědčený o tom, že v Severoatlantické alianci nemáme dávno co dělat, protože je to útočný pakt, nikoliv obranný a máme posílit především spolupráci se zemí V4 a Balkánem. Jednotliví kandidáti, pokud vystupovali v nějakých rozhodech, já skutečně nevím, co řekl lídr Libereckého kraje, tak měli možnost samozřejmě k tomu dát svůj osobní postoj, nicméně v programu hnutí Stačilo jednoznačně bylo referendum o zahraničních otázkách, tedy o setrvání v Severoatlantické alianci a Evropské unii. Takže žádný svoje chyby nepřipouštíte? Budeme to vyhodnocovat. Já určitě jako lídr Pardubického kraje jsem udělal řadu chyb, například v tom, že jsem se málo snažil vysvětlit lidem, že ta útočná kampaň, která je proti nám vedená, to znamená, budete volit hnutí Stačilo, přijdou sem ruské tanky, takže je nesmysl a lež. Možná jsem měl víc zatlačit na pilu, to bych mohl teď říct, my jsme to brali tak, že lidé, že nevěříme tomu, že lidé uvěří prohlášení politiků vlády Petra Fialy, že zde budou ruské tanky a ruské drony. Možná jsme to měli víc vysvětlovat, ale nechme to pár dní na vyhodnocení. Medzi prítomnými hostiami bol aj bývalý prezident Miloš Zeman. Jeho reakcia podporila koalíciu Stačilo a naznačila, že Česko potrebuje skutočne ľavicový blok.